Menstruace je pro mnoho lidí citlivým tématem. Jde přitom o přirozenou věc, o které by se lidi neměli bát hovořit. O odstranění této bariéry se snaží český startup Snax. Ten v čele se spoluzakladatelkou projektu Lindou Šejdovou vyvíjí ve spolupráci s experty z Univerzity na nanovlákna menstruační kalhotky. Já jsem několik měsíců používala kalhotky našich konkurentů a nebyla jsem spokojená s tím, jaké materiály oni používají, a proto jsem se spojila s univerzitou, s experty na nanovlákna a vyvinuli jsme naše menstruační kalhotky Snax. My potřebujeme se obklopit experty právě z univerzit a lidmi, kteří se tímto tématem zabývají delší dobu, abychom právě mohli vytvořit produkty, které jsou zdravotně nezávadné. Jaký je rozdíl oproti konkurenci? V čem jste jiní? Naši konkurenti používají materiály, které jsou běžné, jako například bavlna. My jsme se rozhodli použít inovativní materiály a zkombinovat to právě s nanovlákny, a tím pádem ty naše kalhotky jsou komfortnější, prodyšnější a tenčí. To znamená, že žena se cítí více komfortně. Vložky člověk musí několikrát denně vyměnit, oproti tomu naše kalhotky stačí vyměnit jednou, maximálně dvakrát za den. Ženy se většinou cítí více komfortně v těch našich kalhotkách, elegantněji a také více sebevědoměji. Zeptám se na vaši propagaci, jak svůj projekt vlastně propagujete. Jaké máte kanály, které vám pomáhají se zviditelnit? Hodně nám pomáhá PR, protože se dotýkáme témat jako je menstruace, ekologie a podobně, takže se o to média zajímají, a také hodně nám pomáhá to, že holky, naše zákaznice, si o tom povídají a říkají si to mezi sebou, a tím získáváme další. Pomáhá tato PR aktivita k tomu, aby se toto citlivé téma tabuizovalo a nestyděli se o tom ženy nebo muži hovořit? Určitě, je to i náš cíl. Chceme docílit toho, aby toto téma nebylo tabu a aby ženy se o tom nebály mluvit, a právě, jak jste zmínil, aby muži se nebáli i o tom, k tohohle tématu se dotknout. Naším cílem je určitě inovovat v rámci menstruace. Víme, že se tam větší inovace neudála za posledních 100 let, a víme, že je vlastně hrozně malá škála produktů, která je pro ženy v tuto dobu dostupná. Žena si může koupit pouze vložku, tampon, případně menstruační kalíšek, který je na trhu, ale taky velmi nově. A my chceme docílit toho, aby žena si mohla vybrat z větší škály produktů. A také další témata, jako je například menstruační bolest a podobně, se taky zaslouží větší inovaci. Vy jste se zúčastnili soutěže Women Startup Competition. Co vám tato soutěž dala i s ohledem vlastně na mentorství? Zúčastnila byste se podobné soutěže ještě jednou, pokud by to šlo? Pomohlo nám to v rámci PR, začaly se o nás více zajímat média, také jsme se začali bavit s více partnery, s většími firmami, a hlavně nám to pomohlo v získání testerek a holek, které tohleto téma zajímá a staly se našimi zákazníky. Co byste doporučila mladým lidem, kteří se rozhodují pro podnikání? Co by měli udělat pro to, aby byli úspěšní? Určitě obklopit se lidmi, experty z oboru, kteří tomu rozumí, pokud těmi experty nejsou sami, ale obklopit se i lidmi, kteří mají zkušenosti s podnikáním, se zakládáním startupů, případně s vedením větších firm, a nechat se těmito lidmi mentorovat. Pokud se vám projekt a samotný produkt zalíbil, tak určitě zavítejte na internetové stránky samotného projektu www.getsnax.com. Jak se vám tento produkt líbí? Napište nám do komentářů. Michal Kvapil, tivka.cz.